gonna let me down. Hello, lucky boy, where are you today? Are you still in me? Or did you let her too? For the safety shot, am I crazy now? Talking to myself. Myslím, že lidi jsou tady k sobě zlí, protože čeština je zlá. To je blbý jazyk, tvrdý a složitý. Žádné jaký možná a kdyby. A aby... Nikdo neumí říct, co chtěl. Co bych chtěl. A všichni tady lžou. Já spíš myslím, že tady lidi málo hulej. Myslíš, že to je tím? Kdyby víc hulili, tak by se nemohli tolik lhát. Možná by se i přestali opouštět. Hulení tady prostě nemá zatím vybudovanou tradici. Možná máš pravdu. Ale určitě je tahle země pěkně skurvená. No tak to každopádně. Ostatně jako jakákoliv jiná země.